Mám tu asistenta trenéra Jiřího Klause. Jiří, byl dnešní trénink dobrovolný? Dneska jsme udělali dobrovolné rozbruslení, protože hrajeme o něco dříve a dalším důvodem je to, že odjíždíme vlastně hned po obědě, tak jsme nechali na hráčích, jak se rozhodnou, jestli půjdou nebo ne. Kdo dneska bude startovat v brance? Lukáš Klimeš dneska. Prozradíte nám, které liney dnes nebudou hrát? Ondra Kovarčík, Kodítek, Pavel Kousal nebudou hrát a nebude hrát Rychlovský, Kondelík a Kantner. Co se týče obránců, tak nebude hrát Mašín a Lukáš Galvas. Prozradíte nám také, kdo se ujme role kapitána asistentů? Role kapitána, tam bude Roman Červenka, asistenti Kempný a Tomášek. Jak se vám líbilo celkové nasazení reprezentantů na tomto kempu? Tak co se týče nasazení, já si myslím, že tady se o nasazení vůbec nemusíme bavit, tady to je opravdu všechno na 100%. Hráči ví, o co bojují, prostě v sázce je mistrovství světa, myslím si, obrovské lákadlo pro všechny hráče, pro všechny zúčastněné a odpovídá tomu i enormní nasazení v každé činnosti, kterou děláme, v každém tréninku, takže po této stránce určitě spokojenost. Slováci budou velkou zkouškou ještě na jejich domácí půdě. Tak samozřejmě utkání proti Slovensku má vždycky náboj, ale v uvozovkách jsou to pořád přípravná utkání na mistrovství světa, takže my zkoušíme ještě různé varianty složení formací a pilujeme prostě náš systém hry a to je vlastně primárním cílem, s čím do těch utkání jdeme.